Ahoj, vítám vás tady u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska jdeme na zajímavou knížku. Vypůjčil jsem si další knížku z univerzitní knihovny od Tomáše Novotného, což teda je zatím snad přísám snad jediný religionista, kterýho jsem našel, který by mluvil kriticky o sektách, nejenom o těchto teda. A to mě fakt jako překvapuje, že tím směrem půjdu, ale helejte se, tahle ta knížka je napsaná, je z 90. let. Už jsem o ní kdysi slyšel, ale je to poprvé, co jí mám v rukou. A je to knížka o mormonech a dětech božích. Samotný ten výběr. Ta knížka je skvělá, jo, to pozor, to první. Ale nutno říct, že tenhle výběr, tahle kombinace, má určitou svoji logiku, svůj důvod, ale teda je to hodně kontroverzní za mě, protože jsem byl mormon, že jo. Takže to můžu trošku posoudit zevnitř a teda jako dá do jedné knížky, jako mormony vlastně, jako drsně, fakt jako skrz naskrz pedofilní sektou děti boží, je teda jako hodně tvrdý sousto. Ale, no to říct, že pan Novotný k tomu má důvod, a to protože mormoni jeli v poligamy a bylo to docela drsný, a jeli v tom docela dlouho, tak a ta sexuální morálka u mormonů byla velice jako specifická, takže asi na základě toho to chtěla jako držet. My se dneska nepodíváme na ty pasáže o mormonech, ačkoliv teda můžu říct, že tohle to jsou jako, to je asi jedna z nejlíp, no určitě je to nejlíp napsaná knížka o mormonech v češtině teda. A za druhý, jako fakt jsem docela překvapený, jak Tomáš Novotný tomu hluboce rozuměl, jak moc hluboce si to nastudoval. Všechny ty kontroverzní věci a věci z rané historie, to teda nutno říct, že z těch odborníků tomu rozumí teda opravdu velice dobře. No my jdeme dneska, prosím vás, na hnutí děti božími. Já už jsem o něm jednou natáčel, mou letr, že jo, pamatujete si. Já jsem si říkal, tohle je takovej bizar, ale nějak to jako použijme tu knihu, jo. Přečteme si knížku z kapitoly Apoštol sexu na straně 97. A jsem zvědavý, no. Nejrůznější otázky spojené se sexem jsou jak u mormonů, tak u dětí božích pravděpodobně těmi nejdiskutovanějšími. Je tomu tak rozhodně i proto, že obě hnutí, zvláště ve svém prvotním období, velice provokovala v této oblasti. K tomu je nutné přičíst i programatické inovace v těchto otázkách u dětí božích. Vždyť sám zakladatel říkal, sex a nahota jsou součástí našeho učení, součástí naší víry, součástí naší praxe a součástí toho, proč jsme tak přitažliví. Snad by se jako motto této kapitoly dal též uvést slavný Bergův výrok zaznamený v ML, mou letters, 999-69. Na sexu není absolutně nic špatného, pokud je praktikován v lásce. Ať je to cokoliv, ať je to s kýmkoliv, bez ohledu na to, jakého věku. Jak příbuzný, nebo jakým způsobem. Incest a pedofilie, jo, strašný hnutí. Tak, pojďme na to teda. Zavedení nového pojetí sexu a využívání této stránky lidské osobnosti k náboženským úkonům je jedním z poslání této organizace. A najisto je jim navenek nejnápadnějším znakem. Ty děti boží, stále ta sekta existuje. Opustili teda oficiálně pedofilii, ale jako, kdo ví. Tak, právě sex byl totiž u dětí božích zvláště v určitých obdobích velice výrazně používán k šíření učení a k získávání nových členů, tedy k misijní a apoštolské činnosti. V tomhle se to probá rezonanci. Hned na počátku této kapitoly je třeba zdůraznit, že láska, o které se tolik u dětí božích mluví, vždy i po jistou dobu používala název rodina lásky, je vždy interpretována fyzicky. To je možné zdokumentovat mnohými způsoby. Jedním z nich je například výrok z ML, nebudu vám vždycky říkat ty souřadnice. Nevěřím v platonickou lásku, čistě duchovní, bez účasti těla. Nic takového neexistuje. Když máš někoho skutečně rád, máš také rád jejich tělo. Chceš s nimi být spojen a jejich součástí, abys cítil jejich lásku. Místo dalšího všeobecného popisu vidění sexu u dětí božích uvedl příklad z takzvaných mluvových přísloví. Sex byl prvním příkazem, který dal Bůh lidem. A dělat sex je to první, co musíme z božích přikázání poslouchat. V nebi sex bude.
Budete tam mít tolik sexu, kolik budete chtít, aniž byste se kdykoliv unavili nebo už nemohli. Budete potentními na věčnost. Nikdy se hoši nestane, že by vám to nešlo a nikdy se nestane, že by holky nechtěly. Tak vypadá moje nebe. Úchyl. Věřím, že Ježíš měl nejen sexuální touhy, ale že je také se všemi těmi ženami kolem sebe uspokojoval a nebyl to hřích. Slast je Bůh, stvořený pro naše dobro. Sex dokazuje existenci lásky, láska dokazuje existenci Boží. Ono by to bylo docela vtipný a vlastně jako docela cool, kdyby to fakt zvládli bejvali udržet v nějaký jenom rovně sexuální. Jenomže... A teď je otázka, jestli to je to smutný fakt, že zrovna tato skupina, která byla odvážná v sexualitě, šla do kytek v pedofilii, anebo jestli to bylo vlastně logický důsledek toho, že to takhle začali. Protože jakmile začnete uctívat sex, je to velká otázka, kam až to jde. Pokud nejsi na blízku tomu, koho miluješ, miluj toho, komu jsi na blízku. To jsou strašně dobrý hlášky. No dobrá. Existuje pouze jedna věc, která je lepší než pěkná, hezká holka. A to jsou dvě pěkné, hezké holky. Kapacita mé postele je 10 000. Jedna po druhé. Co se týká nás a toho, co říká Bible, neexistuje pro nás nic jako cizoložství, protože jediným božím zákonem je láska a všechno, co děláme, děláme v lásce. Nemůže existovat náboženství, které by přitahovalo dnešní mládež a přitom v něm nehrál roli sex. To souhlasím. Nejvíce vzrušující na jakékoliv nahé ženě je výraz jejího obličeje. U dětí božích je tedy sexu věnována velká část literatury, zvláště v polovině 70. let, kdy tuto skutečnost naznačují i názvy tehdejších mou letters, například Letter to a Lover, dopis milenci, nebo Exploze FF, nebo FFing, jo. To bylo jako místo jako fucking, tak vlastně jako FFing. Pak jako rape, tady infidelity, adventures of flirty fish. Flirtovní ryba je jako žena, která přivádí nový členy. Služba lásky, penis nebo meč, typy pro FF, FFing. To je jako, že přivádíte prostě sexem lidi k víře svojí. Návnada, která se zamilovala do ryby, nebo příručka FFera, nebo jeptišky lásky a mnohé jiné. Neznamená to však, že by se mimo toto období nepsaly sexuálně religiózní traktáty. Dokonce se dá říct, že většina Bergových výroků má jistý erotický podtext, ať už je skutečně vyjádřen nebo ne. Již v názvech těchto dopisů se vyskytuje FF, neboli flirty fishing, flirtovní rybaření. Je nutné ji blíže vysvětlit, neboť tato kontroverzní praxe je na veřejnosti snad nejznámějším rysem organizace. Šlo o to, a to mají do dneška, šlo o to, že byly ženy a dívky vyzývány, aby používali sex k přivedení nových členů do společenství. Potenciální adepti za tuto službu často platili. A tak se tato praxe stala i finančním přínosem pro organizaci. Kromě toho se tato praxe stávala i manifestací obětavosti členek a tím prostředek jejich většímu podmanění. Dnešní materiály se snaží tuto instituci bagatelizovat. Avšak tento postoj není zcela ve shodě s emfazí, jež byla na FFing kladena. Ve zmíněných dopisech, nehledě na to, že důležitost FFingu je možné zdokumentovat i pečlivě vedenými statistikami, ve kterých se ve zlomcích zachovaly. Každá ženská vzky, tak dneska jsem vojela tři, jo. Sláva Jezusovi! Fakt šílený. Například statistika z roku 1978 uvádí, že bylo za 4 měsíce od prosince 1977 do března tímto způsobem vydáno svědectví 80 152 duším. Vydáno svědectví. Takhle se to má nazývat, no. To ovšem v terminologii dětí božích nemusí znamenat, že došlo vždycky k pohlavnímu styku. FFingem se nazývala mise i tehdy, když dívky například používají své vnady pouze k upoutání zájmu své oběti, takzvané ryby. No dobře, takže se ale minimálně striptease to byl vždycky. Statistika jasně ukazuje i to, jak často se při této praxi používalo až do těch nejzaších mezích. A tak se dočítáme, že vítězkou za duben 1978 v počtu těch, kteří byli milováni,
A zároveň získání pro organizace byla dívka z Brazílie, která dosáhla za měsíc počtu 32 lidí. 32 jich vojela i přivedla do organizace, jako dohromady. Plus asi další desítky jako vojela, ale nepřivedla. Jiné statistiky uvádí, že je po styku zhruba 50% úspěšnost těch, kteří jsou spaseni. To znamená těch, co se připojí k organizaci, jasně. Takže tak to musela mít dva chlapy denně, no, minimálně. Dva až tři. Ke všeobecnému měřítku se na prvním místě v témže měsíci umístila Nová Kaledonie, kde dosáhly průměru 2,5 milovaného na jednoho dospělého měsíčně. To ukazuje, že ne všichni členové se této činnosti věnovali stejně oddaně. No to je pravda. Vojeli, prostituovali jenom 2,5krát za měsíc. To je fakt blbý. To nebyl asi mourát. Statistiky, ty vole, tady jsou fakt detailní statistiky, no pojďme dál. Z roku 1979 ale uvádí daleko vyšší čísla. Například Jamajka, která v květnu zvítězila, měla průměr 4,5 milovaného na dospělého člena. Svědčeno bylo pomocí FFingu od prosince 1977 do května 1979 celkem 224 445 osobám. Masakr. K pohlavnímu styku došlo ve 24 857 případů. To je fakt jako hustý, jak ty ženský to ještě detailně všechno rozepisovali. Ale pozor, v roce 1980 už dosáhli počtu 325 tisíc, jo? A těch konvertovaných do toho kultu 47 tisíc, jo? Teda pohlavní styk, jo? No já přeskočím tady, to je šílenější. Nejzajímavější jsou statistiky z dubnu roku 1988. Nejen proto, že vykazují počty jako 222 862 milovaných ryb, ale především proto, že podle oficiálního prohlášení byla praxe FFingu definitivně skončena v září roku 1987. Ajajaj. No jo. Tady jsou nějaký dobře tabulky úspěšnosti. No, pojďme dál. Sex proniká u dětí božích všemi stránkami života, a to i života náboženského. Tak například i Večeře páně dostala silný erotický náboj. Snad nejpříznačnější je v tomto ohledu dopis názvem Skutečný význam Večeře páně s podtitulem, který naznačuje, jak je zde celý svátostný obřad chápán. Onen podtitul zní Do you have a communion? Jakože místo communion jako svátost, tak je to communion, jakože jako jestli se spolu uděláte prostě, no. Již v této vědě, která je jednou z Bergových oblíbených slovních říček, no tady to vysvětluje. Sam Berg vysvětluje, máme úplné a plné obecenství, communion. Přijítí a spojení, communion. Všeobecné spojení, common union. Všechny věci společně. Obecenství v těle, stejně tak jako v duchu, jasný. Jak je to dlouho, co si naposledy dal své tělo někomu, bratrovi nebo sestře, nebo dokonce rybě, tomu, který ho získáme jako člena, poznámka autora. Kdy jsi naposled se obětoval rybě? Závěr dopisu vyznívá zcela jednoznačně. Možná, že potřebuješ být osvobozen od svého sobectví a strachu. Strachu z lásky, strachu ze sexu, strachu z těhotenství, strachu z nákazy, strachu z odevzdání se, strachu z budoucnosti, strachu z neznámého, strachu z těla. Nyní v obecenství Večeři páně v našem všeobecném spojení je vhodná doba prosit Boha, aby tě z toho vysvobodil, tím, že ti dá vítězství v tom, že se dáš někomu, kdo tě potřebuje. Dokonce i když se ti to nelíbí, tak ho můžeš milovat. Amen. Zkus to, bude se ti to líbit. Mějme pravé spojení. Come union, dnes večer. Pojďme dohromady. Come together. Bůh ti žehnej. Mám vás rád. Přineste svá těla jako živou, svatou, bohumilou oběť. To ať je vaše pravá bohoslužba. To apoštol Pavel asi netušil, jak si vyloží list Římanům. Dobrá. Na dokreslení toho uvádím, že závěr tohoto dopisu je vyzdoben ilustrací znázorňující tři nahé páry při skupinovém sexu. Nejen dospělí, ale i děti jsou vedeny tímto směrem. Doslova ilustrativní jsou například omalovánky, které vydala organizace v roce 1984. Nazývají se Nebeské obrázky a jsou tam pro děti k vymalování obrázky nahých koupajících se žen, milostná hra páru ve vodě, nahá snědá žena tančící pro starého muže s titulkem Tanec v duchu a dokonce žena, která masturbuje.
Na obálce jsou pod názvem Bůh je láska dvě polooblečené objímající se a líbající se děti. Od původních uvolněných heterosexuálních vztahů se záhy přešlo k povolení a dokonce doporučování lesbické lásky. Berg věnuje celý jeden dopis problému s dívkami, které se nechtějí věnovat lesbické lásce. Tento dopis má název Dívka, která nechtěla. Lesbická láska je též častým tématem jistého okruhu videofilmů vydávaných organizací. Přestože byla mužská homosexualita většinou zakazována, v jednom z dopisů s názvem Homos dává Berg povolení i k těmto vztahům. Pouhé vzájemné masturbování a vzájemné vysátí se nezdá v ničem odlišné od toho, když ti to dělají ženy. Okay. Láska je láska. Jestliže ti Bůh dává lásku, vloží lásku do tvého srdce, do srdce muže k jinému muži, jak by to mohlo být špatné, když láska přichází od Boha? Samozřejmě si je Berg vědom, že ho mohly některé sexuální praktiky dostat do konfliktu se zákonem nebo alespoň zničit jeho náboženskou reputaci. Proto jako protiváhu provokace v jistých případech děti boží své pravé učení a praxe raději zakrývají. Jo. Tady přesně. Naše děti musí vědět zcela jasně, že se náboženské svobodě nesmí oddávat a praktikovat i v přítomnosti návštěvníků, cizích lidí, nezasvěcených příbuzných nebo přátel, kteří nebyli převychováni k revoluční sexuální svobodě přirozeného života. Jinými slovy, nebudete se moci oddávat těmto bohem daným svobodám ani v přítomnosti běžného systemity, ani nového učedníka a jeho dětí. Takže ty děti malinký, to jsou i různý videohovory, ty se prostě už v 8 učili, jo, prcáme tady se všema dospělejma, ale před cizíma a novýma členama to tajíme. Nikdy si nemyslete, když přijdete do nějaký sekty, že když to tam jako nějak funguje, že to je hned, vždycky každá sekta má tajnosti. A představte si, že potkáte dokonalé, prolhaný v úzovkách, zmanipulovaný už malý děti, který vám budou něco tvrdit a přitom šukají s dospělými a ví, že vám to mají lhát, jo, chápete to? Tak když tohle to reálně fungovalo, pustíte si ty videa, jak oni mluví v televizi, jak o tom lžou. A pak je třeba ten moderátor chytne na něčem, je to šílený. Oni se pak zhroutí tam ty děti live. Tak jako je to... No nevím, kam jsem to chtěl jít, ale prostě je to šílený, jo. Nevím, kam jsem to chtěl něco s tím hroznýho říct. Ale mě to prostě šokuje. Tak pojďme jako dál, jo. Tak... Podobně mluví ve svých Mou Letters, kterými řídí svoji organizaci. Dělá to až odporně explicitním způsobem. Již na obálce tohoto dopisu, Mým královnám psacích strojů, je perokresba znázorňující nahou ženu, jež má v rozkroku psací stroj, na který jednou rukou píše a druhou rukou drží penis muže vznášejícího se nad ní. Z penisové tvaru pera s nápisem Movo pero stříká na psací stroj cosi, co je nadepsáno jako... Zlatá semena neboli móva slova. Tak, k této náležité představě stačí zmínit první odstavec, který nacházíme, kde nacházíme větu. Tvůj student se dnes postavil a miloval se s tebou v duchu. A k tomu poslední odstavec, kde se Berg loučí slovy. Bůh ti žehnej a pomoc ti produkovat, dokud jsem schopen ti dávat semeno. Amen. To je tak hrozný. Tvůj manžel v pánu a tvůj král. Na dokreslení, jaký charakter má v této organizaci zábava a humor, uvádím dva vtípky ze sbírky, který je nadepsán Mokes. Jakože Mojokes. Se podívejme, jo. Tady jsou nějaký Mokes, jo. Tak počkejte. Příloha, jo. Chci vidět vtipy, teda. Tyhle ty uchylný sekty. Počkejte, a kde to má být? To najdu. Jo, tak pozor. Tady je teda vypsaný. Muž s pohledem na těhotnou ženu. To je hrozné. Člověku trvá 9 měsíců, než se dostane ven a pak stráví celý život tím, že se snaží dostat dovnitř. Další. Malý chlapeček a malá holčička stále vedle sebe nazí pod sprchou. Chlapeček se podíval dolů na toho svého a pak dolů na holčičku, načež pronesl. Heč, já mám něco, co ty nemáš. Holčička to ale nevyvedlo z míry a řekla, to nic není, moje maminka říká, že s tím, co mám já, můžu mít kterýkoliv z těch, co máš ty. Tohle to učí malý děti, ty vole. No. Berg, který několikrát mluví o Ježíšově sexuálním životě, zcela nepokrytě hlásá, že Ježíš měl styk s Marií, Martou, Máří, Magdalenou a s dalšími.
Jelikož byla Máří Magdalena prostitutka, považuje Berg téměř za jisté, že se Ježíš od ní nakazil nějakou venerickou chorobou, nehledě na všechny ostatní ženy a prostitutky, které za ním chodily. To je fakt debil. Tímto způsobem se také členové organizace zbavovali strachu z těchto chorob, protože z toho, čím procházíš, není nic, čím by Ježíš už neprošel. To je fakt, to je prostě jako jeblý, no. Zajímavé je Bergovo tvrzení, že pouze jedinkrát v životě při všech svých viděních viděl Ježíše, a to právě když souložil s Marií a Martou. Fakt, co věta, to poklad. No dobrá. Nejvíce pohoršení však vždy u dětí božích vzbuzovalo obvinění ze zneužívání dětí. I když se propagační materiály této organizace velice ohrazují proti těmto nařčením, nejrůznější vnitřní materiály ukazují, že pravděpodobně alespoň v některých případech ke zneužívání dětí docházelo. To stopro. Tak, tady máme různý výpovědi, jo. Například ve Family Specials News Magazine nacházíme odpověď Marie na dotaz, jak se zachovat k preteens and young teens, neboli dětem předpubertálního a raně pubertálního věku, při plánování takzvaného sharingu, tedy pohlavního styku členů komunity podle rozpisu. Marie na tento dotaz odpovídá, že se nemají tyto děti do ničeho nutit, pokud o to sami nežádají, anebo se mají zařazovat pouze jednou týdně, aby měli alespoň nějakou míru obecenství. Musíme si uvědomit, že podle uvedení označení můžeme předpokládat děti 10 až 14 leté, přičemž podle odpovědi jasné je, se s nimi samozřejmě do sharingu s nějakým způsobem počítalo. I citát na začátku této kapitoly naznačuje, že se nízký věk nepovažuje za pro pohlavní styk za překážku. Podobně se sám Berg dává za příklad, když vypráví v knize Dětský sex o svých prvních pokusech v 7 letech o styk se svojí sestřenicí. Když si uvědomíme, že mou letr jsou považovány za boží slovo a vidíme způsob, jakým jsou tyto Bergovy zkušenosti prezentovány, jasné, že nejsou ani vyznáním, ani odstrašujícím příkladem, nýbrž ukázkou toho, co by se mělo kopírovat. Nejdiskutovanější otázkou je samozřejmě zneužívání dětí při incestu. Bergova dcera Debora vypráví o incestu svého otce, jež prováděl se svojí druhou sestrou Fajty. A o tom, jak jsem sama musela mnohokrát bránit podobným návrhům svého otce. Na jednom místě Berg sám vypráví o styku se svojí vnučkou. Říká doslova, že když byla malá, chtěla si ho vzít, a jelikož v božském království lásky už neplatí žádný legalistický zákon proti incestu a každý se může milovat s každým, tak mám báječný, sladký, vzácný styk se svojí nyní nádhernou pubertální teči. Podobně nejrůznější videokazety vydávané organizací, zvláště v minulosti, obsahují často kromě sexuálních aktivit dospělých například i striptease dětí ve věku už od 2 let. No. Jako vy víte asi z těch mých popisů, že to fakt bylo jako šílený, oni dělali. Oni vlastně měli už pak tolik těch dětí od těch žen, který prostituují, oni je museli dát ty děti, že oni je pak přesouvali různě po světě a fakt jako ty děti byly jako vlastně taková jako ta vzácná, ten mls pro tyhle ty všechny uchyly v té komunitě, aby si jako mohli s nima pracovat. Globální síť pedofilní. No naprosto strašný, jo. Já bych vám chtěl na závěr tady ještě přečíst jak z knihy docenta Vojtiška, kde vidíme výbornou, brilantní snahu tuhle tu odpornou pedofilní skupinu nějak jako vědecky uchopit. Já to přečtu. Radikální odlišná situace ovšem nastává, když výchovná specifika či experimenty překročí hranice zákona nebo alespoň když jsou o tom překročení přesvědčeny odpovědné instituce. K takové situaci docházelo na různých místech světa v rodině, křesťanském novém náboženském hnutí, dříve známém jako Děti Boží nebo Rodina lásky. Duchovní život v tomto biblicky fundamentalistickém, ale zároveň velmi experimentálním komunitním společenství byl protchnut sexualitou, což se pochopitelně dotýkalo i dětí už od útlého věku. Snaha úřadů řešit situaci prostřednictvím nájezdů, policistů a sociálních pracovníků ovšem nebyla příliš úspěšná.
Rodina tak zažila 4 hlavní razie a několik dalších policejních nájezdů méně devastujících. Chování, považované většinovou společností za sexuální zneužívání dětí, bylo příčinou vyhrocení vnitřních i vnějších vztahů i u další skupiny, totiž Davidiánů. No, tady to pokračuje. Tady to vidíte, jo, to je úplně fascinující. S tímhletím já musím dnes a denně bojovat. Tady máte skupinu, která systematicky káže, že se můžou a mají prcat děti. Dělají to systematicky celosvětově, jako nějaká globální síť. Ale jakoby striptýz dvouletých dětí a šukání desetiletých dětí na povinném alespoň jednotejdenním programu nazývá pan Vojtíšek chování považované většinovou společností za sexuální zneužívání nezletilých. Tak to máte. Tak tady to máte. Tak vidíte, čemu se divíte. Žádná pedofilie. Nevíte, co já vám řeknu hroznou věc. Já když jsem se dostal fakt na vejšku poprvé, to není jenom případ pana Vojtíška, já jsem to chtěl studovat i u nás na Fildě vlastně, jako a zaměřit se na tu pedofilii v náboženství, ale jako bylo mi vysvětleno, že to vlastně nemůžu takhle jako říkat. Že jako jo, to jako možná je možný, že tady všichni tyhle vůdcové jako šukají malý 10 až 12 letý děti. Ale, pane kolego, to, co je dítě a co není dítě, to je v každé kultuře jiné. To musíte vnímat hlavně, nejenom jak je to v té kultuře, ale jak to bral on. Bral to on, že je to stále dítě? Nebo jí bral už jako dospělou? Jak já vám můžu říct, že občas, když tyhle ty hnusy slyším, tyhle ty relativistický jako bullshity, je to fakt špatně, jo. Ale už jsem se tím nějak jako prošel, že jsem na to zvyklý, že se tomu dokážu vysmát, jo. Ale jako je to fakt šílený, jo. Takovýhle odporných pedofilních sekt tady máme samozřejmě jako takhle. Bivolarovova sekta, ta rezonance, byla hodně skopírovaná podle dětí božích. A vemte si, že třeba takový Berger v Auroran Jodie v Tlavus, ten taky používá některé praktiky z tohohle hnutí. Jo. To prostě neustále je to jako zdrojem inspirace pro další hnusáky a mormonský fundamentalisti, Jeffs, jo, a tak dále. Jako zneužívání dětí je fakt častý fenomén v sektách. Velice častý. Tím, že tam dochází k tomu neustálému jako přehodnocování, kdo je dospělý, kdo není dospělý, duchovně, neduchovně. O 50 letý člověk může být nové dítě vlastně zrozené. No tak proč by nové dítě, malinké dítě nemohlo být zase dospělé? Takhle tam bože funguje. Já vám slibuju, že budu vždycky až do konce života bojovat proti těmto jevům, protože to je prostě jeden z hlavních, jako, mně to přijde nemyslitelný vůbec, všechny tyhle ty pedofily bych nahnal do nějakého, ty bych nechal do konce života, já nechápu vůbec, že může být jako pro někoho, kdo fakt násilňuje třeba desetiletý dítě, jak může vůbec ho ještě někdy jako někdo pustit někam jako na normalitu. Jakože to si myslíme, že bude v pohodě, že se to jako poučí, to prostě já nevěřím, je mi líto. No tak jo, helejte se, to dneska nebylo veselý téma, co? Aspoň vidíte, s čím musím bojovat, s jakýma názorama. Tady se, že to bylo, je to je vlastně jenom náš názor té většinové společnosti. Chování, které se nám nelíbí. Já se s vámi příště podívám na další část. Já si říkám, že z téhle tý knihy bychom si neměli přečíst jenom bizáry o Bergovi. I když možná, víte co, já asi budu furt dál číst toho Berga, protože kdybych četl ty pasáže o mormonismu, já tady mám o mormonismu třeba víc než 100 videí a vlastně mi to přijde jako kravina. Možná jednu kapitolu vyberu jenom tak, abych vám ukázal, jak dobře o tom píše, ale jinak pojďme primárně asi na tohohle hnusáka, protože ty děti boží stále existují, stále kážou spoustu divných věcí a víte co, Berg nebyl nikdy odsouzený. Ani ta ženská, ta jeho manželka, která mu dávala k znásilňování svoje děti a šukala taky svoje děti a spoustu dětí, tak ta to do dneška vede. Jo. A nikdo nikdy nebyl odsouzený, chápete? Tak jak chcete vůbec lidstvu naznačit nebo nějakým jiným pedofilním skupinám, že to nemají dělat, když ta nejznámější skupina nikdy nebyla potrestaná? Samozřejmě pan Vojtíšek je hrozně tvrdě proti nájezdům, zlým nájezdům. Jak to vysvětluje? On nám to vždycky vysvětluje ve škole, víte. No ty děti, ale víte co, oni jsou tam aspoň v té rodině. A ty policisti a ty sociální úřady, oni jedají do dětského domova a tam se mají většinou ještě hůř. A já si vždycky tak říkám, cože? Jakože děti v děcáku, který se tam dostanou a můžou dostat novou rodinu, se mají hůř než
prcaný a nebo týraný děti za násilí a podobně. Ale jo, pan Vojtěšek si tohle to myslí a veřejně to hlásá to všude. A bohužel není v tomhle názoru jediný z té regionistické obce. A já to prostě nedovolím. No. Takže bohužel budeme muset proti tomuhle stále na nějaké argumentační úrovni bojovat, proto vám to stále vlastně ukazuju, abyste jako věděli, jaký problém to je, tohleto omlouvání zla. No tak jo, tak se mějte hezky, doufám, že se vám tohleto půlhodinový video líbilo, bylo to asi děsivý docela a těším se na vás zase příště.